mě ty znaky. Jo, že? Dělají týpci Zimařova, brácha jednoho kluka, který u nás dělal tam, když jsme ještě měli. Ten pryč, kadla, madla pryč, nepůjde-li pryč, vezmu na ní pryč. 1, 2, 3, my jsme bratři, který je to mezi námi, co si zalez do tý slámy. Ten nebo ten, vyhoďme ho s kolanem. Strach leze díry, vystrkuje kníry, haklice, buklice, červená stolice, popeče, leseče, 4 oka ven. Enzentíky, bašálíky, červy